Takže čau, my jsme Super Trojka. A my vás vítáme u dalšího videa. Dneska tady máme hosty. Snakeman, ahoj. A? Trdelín. Čest. A pokud si říkáte, že jsme změnili prostředí, tak jsme venku. Já vím. Tak. A dneska tady máme Video? Doplň mou větu. No. Snakeman začíná. Měl Jsem v autobuse 50 korun. Protože Mám velké kapsy. Tečka. Otevři vykřiženky. Vojtečka jde. Tak, teďka já. Auto. Já Mám velké hodiny. A ty mají ručičky. Tečka. Čárka, vykřižník, otazník. Dvojtečka, obvozovky. tak. Teďka Nela. Tráva roste na trávníku. Protože Neroste na poli. Na poli. no to dává logiku. Všechno, že se to říká. Ale raději budeme pokračovat. Tečka. Tečka. Uvozovky. Ježíš. Můžeš Ne. Matěj. No, takže. Domov Šel. nemohl jít. Tak pokračujeme. Začneme. Rostou. Moc. Rádi. Protože je lavička. Jím není zdraví. Tak, dobré. Tečka radši. No, Trdelína. trtka. Stromy. Jsou Divné. a velké. Protože Měli Rádi. jídlo. A Dáme ještě Dobré. jedno kolo. Jo. Snakeman. Poslední. Vždycky Jsem měl chuť na pivo. od Mého tačky. tečka. tak. Já Piju Pivo. ale moc rád ho nemám. Já piju lodička. Já piju pivo, ale moc rád to nemám. Tak No. Já řekl tečka. Bota Je velmi veliká Protože je velká. a protože otazník. A protože Tak, tak teď kdo? Matěj. Poslední, ne? ne, poslední. Matěj. Takže No, já jsem že teď půjde. světla Svítí a Taky. pijou košálku. Světla pijou koza. a Moc Divné. tečka, čárka, vykřičník, otazník, dvojtečka, D, uvozovky. Tak, ještě poslední. Můj Ne. Tak stop. dobrý. Tak Poslední hraje. poslední Trdelín. věta. Míček. Trdelíne. Já řekl míček. Míček Byl, Divný. protože letěl k nám. domů do kamery. Tak, Tečka. dobré. Takže Tohle byl konec videa. takže Čau! vypni to.